Dobrý den. Po roce vás opět zvu na další sérii živých debat z praxe měst, do kterých se můžete online zapojit. Tento formát z dílny Národní sítě zdravých měst České republiky se v loňském roce usvědčil. Rád jsem proto jako minister pro místní rozvoj i letos akci dal svoji záštitu. Za mě je hlavní, že se praxe starostů 2, stejně jako loňská první série, zaměřuje na klíčová témata pro udržitelný rozvoj měst. Díky tomu mohou starostové a další zástupci obcí a měst sdílet své zkušenosti. Jak nastavit spolupráci s podnikatelským sektorem, jak se starat o životní prostředí s vazbou na zdraví obyvatel, nebo jak rozumně přistoupit k dekarbonizaci. Zásadní roli v tom hrají online nástroje a digitální data, což je další velké téma letošních online vysílání. Zkušenosti z praxe se nedají ničím nahradit, tak ať vám ze série hostů ze zdravých měst neuteče ani díl.